Přibližně v polovině 19. století začal v Libni na ploše přes 10 hektarů vznikat slavný podnik Českomoravská továrna na stroje, později známý jako ČKD. Odtud tedy název ulice Českomoravská. Celá Českomoravská a její okolí prošlo zásadní rekonstrukcí v souvislosti s výstavbou O2 arény a bylo zde otevřeno obchodní centrum Galerie Harfa. To vše v sousedství stanice metra, pouhých pár minut pěšky od domu, kde pro vás mám dnešní nabídku. Byt se nachází v posledním 6. poschodí a může si tak, na rozdíl od bytů v nižších patrech, dovolit krásnou terasu. V prostorné předsíni jsou velké vestavené skříně. Dále je v bytě koupelna se sprchovým koutem a toaletou, příjemná ložnice a obývák s kuchyní, která je vybavena vestavěnými spotřebiči. Byt může být připojen na pult centralizované ochrany. Součástí prodeje je i sklepní kóje. Bezproblémové parkování pro rezidenty najdete za domem. Relaxovat můžete například v blízkém parku pod viní plném letitých dřevin a jezírek, kterým protéká říčka Rokytka. Jestli vás moje dnešní nabídka zaujala, volejte, pište, ráda se tu s vámi potkám.